Hayırlı yaşlıydım 15 yıl önce. Sen aslında nerede bulan iyi? Zidrar. Zidrar sobota. Zidrar ne gel? Apınları orijin demo. A potom zašte 4 dny jsem v Kinderwaldu. A další 5 dní jsem na tábove. Takže lidi, to jsem vám chtěl jenom říct. A minule jsem vám dělal nedovolené, to byly 2 dny, a tady to jsou, a tam to jsou 2 dny dozadu, nebo 3, ano, 3 dozadu, takže chtěl jsem vám to říct, a jestli víte, mám plavky, protože jdeme do bazénu. Chtěl jsem vám natočit, jaký jsou tobogány, ale tenhle tablet není vododěsný a tam jsem ho nesměl na tobogán, maximálka kameru. Nebo prostě takhle na hlavě jsem měl tu kameru a tobogány. Najděte si, počkejte, tati, jak se jmenuje tenhle hotel? Co? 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 Řekni to, Dana, řekni to. Amadeus Colosseum. Teď jste to slyšeli, takže najdete si to na YouTube, tobogány, a tam uvidíte, jak jsou tobogány. A nejezdí tam obchaz, ale uvidíte, jak vypadá. Takže mějte se a čau.